Já jsem říkal, že jste se mnou slyšeli, a dneska se podíváme s Melbourne na Vietcong 2, takový závod. Bude to super závod. Něco podobného vlastně, jak jste viděli na jeho kanálu, ale trochu jsme poupravili trať, takže to bude lepší a drsnější. Ano, a teď si to teda užijte. Takže tuhle trasu vlastně pojedeme. Takže jedeme. Start. Jeď. Dobrý. Ty dáš hudbu a nebudou tam zvuky vozidel? Bude tam obojí. I jak to mluvíme? No, ale to bude. Tak a ten drift, pojď, podařit si to. Tak když tak si to s kámošima zahrajte. Kvůli tobě mám snake. Toho dopadá hodně dobře asi. Jako si tratit z části stejná, ale to bude bojnavčí. Dobrý. Já ten skutanek nepojedu, protože já si zase rozbiju a zabiju. Já už se zlepil. Tady nevím, já asi vyvážu. Tak bude to být pokus. Tak mi zkus dohnat, já než tady projedu. Takže nespoň se tak to bude. Teď spadu do té hory. A tak dále. Tak, přesně takhle. Joj! Strom. Kurňa. No, takže tady jste mohli na zadní vidět, jak jsem narazil. Takže přesně seš. No já jsem u té vody, ale takovýho stropu a já prostě vědu. Pojď ještě kousek, tak a teď to všechno, ne? Když si mě uvidíš, že jsem dorazil, tak pojď mě naraz. Takže mi to možná pomůže a mě už možná vědu. Nepřevrať se. Zdalo jsem to tak a už jsem skoro chvíli. Mě to auto visí. Po podvozek, žádný, všechny kola jsou ve vzduchu. Tak co zbývá? Střílet? Ne. Předáme si ještě druhý kolo, víš? No, budeme muset. Tak a už jsem to cíle. Takže já končím. Bohem lidi. Velko vypadává. Dobrý. Druhé kolo. Start. Ne, prosím. Ne, nech mě pej. Kurně. Oho, teď mám. Tak jeď. Kurně, no, teď se to celý podělal. Jsi nám poural? Jo. Já jsem dostal zase jemný vlady. No, ty jsou první. Jeď dál, nečekaj mě. Teď to dám. Kurně. Pojeď. Bože, jeď. Je to závod, normálně. Ahoj. Nazdar. Ale GP je rychlejší než Gaza, jo. No tak asi, když je to sovětská plechovka. Kam jedeš? To tady zpracuješ, jo. A já půjdu na rádi. To je blbé. A co ty lagy, se fakt omlouvám. Do prdele, překážka! Melbro to nic nedokáže. Ty vole, tohle musíš nahrát, ty vole. Melbro to nikdy nedokáže. No zkus, a co ty žípy, to je nezničíš? Se na tebe jdu dál. Tak jedu zničit, jinak se ty žípy nespawnou. Tady bude poslední kolo, protože ty to evidentně... Ale jo, dohraju. Až zničím tamhle ty překážky, hážu granát. Chci zničit jenom jednu, že? Abys mohl pokračovat dál. To je pravda, že já je vlastně můžu opravit. Tak. No tak vypadá to, že se vezmu G, protože G
No ale co z toho si vezmu, protože ono to vypadá na cucky. A nejhorší na tom je, že já jsem skoro v cíle, takže... No záleží, jaký vozidlo to přežije. Víš, to ukradu perfekčně, na to nemáš šanci, protože už jsem skoro v cíli. Jo! Uvidíme, z kterých vozidel to přežije. Jo, dobrý, nepřežilo to žádný. Takže já jsem přesval na rozdíle a kau. Ještě ne! Ještě jeden závod. To zdrak prohraješ. Neprohraju. Guláš, on se někdo připojil, jo.